Ty jo. Vole, to ne. Oh. To ne. Co mi? Já jsem vyhrál. Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Dneska hrajeme hru Ultimate Chicken Horse společně s Olim. Čau. A společně s Chuckym. Ahoj. Který je u mě na kanále mimochodem novej, takže určitě se podívejte na jeho kanál, máte to v popisku videa. A my se jdem vrhnout tady do té dementní šílený hry. Ok, takže hrajeme Ultimate Chicken Horse. Tato hra je Ultimate Chicken Horse. Ultimátní kuře kůň. Ano, a jak se, tak si zvolíme třeba rooftops. Au, okay. Jsem spadl, počkejte. Okay. Party box. Tak já si vám třeba tady to dřevo. This. Vezmu si tady barel, začneme zlehka. Tato hra je o tom, že si máme prostě zvolit svoji trasu a máme potom pod ní skákat, takže my si určíme, po čem bude skákat. To je na tom asi to nejlepší a nejzábavnější. Chucky umřel. Cože? Počkej! Já jsem zapomněl, že se může sprintovat, já na to úplně zapomněl. Může, shiftem, nebo já to mám na shiftu. Sprintovat? Shiftem, ano, no. Já to mám na shiftu teda. Nebo tak, já nevím, jestli to hrajete na gamepadu. Kýčka. Oh, portal. Tak já jsem maslo. Ten jsem nechtěl, já jsem nechtěl portal. Počkej, co jsem si to sakra To je lepidlo, na to se přilepíš a ten portal, dám se nahoru přilepíte, třeba. Hej, čak, jdi si ale máslo. Let's get started. Já jsem, okay. Já jsem tuhle hru ještě nehrál, nebo pořádně jsem jenom jsem jí viděl. Já jsem se zabil na vlastní másle, jo? Get wrecked, noobs. Ty jo, zatím vedu. Na to, že jsem to nehrál jako hoši, měli byste se polepšit, no. Osnatý drát, tak jo. Tohle to co? Jsem si to sakra vzal. Já vím už, já to dám sem, to je ta otočná věc, myslím. Jo, tohle půjde sem, to je úplně jasné. Mhm. Oli, ty máš osnatý drát, opovaž se. Hej, teď jsem si to stížil u sobě, on je to takový, že prostě když to stížujete hodně ostatní. Já se na to vyseru. Tak to stížíme i vlastně sobě, no. Chucky, jak si můžete všimnout, je ultimátní prohráč, hlavně Super Meat Boy, tomu jde nejvíc. Prohráč. To jsou moje oblíbené takové hry, toto je. Dej ti to zatím dobře. Oh, já coin, si vezmu sakra, já jsem chtěl money, coin. Ty jsou moje. O, co jsem to vzal za krávu? Dobře, kdo chce coin, tak musí čím se vyskočit. To otáčí? Jo, tímhle se to otáčí, aha. Tak já to mám sem. Ultimátní tactics. Oh. WTF? Coin bude tady. Tyjo, coin. Chucky s ním coinem, tyjo, my tady takový obří krávy. Ah! Jo! Oh, sakra, já jsem chcípl na tom kole debilní. Už tak blízko jsem byl, jednou vás porazím, počkejte. No winners, no points. Já si vemu bombis. Tak ne, tak si vemu tohle. Ne, šmajznu. Vemu si třeba a dám to někam, ať to je ultimátně těžký, takže třeba sem. Kam se dává ta bomba, to chci vědět. Pojď tady s bombama. Bomby ničej překážky. Oh. Tak já položím prostě. Dobře jsem ji položil. Výborně, ano. Dobře jsme s Olim položili naše bomby. Já to mám trošku nacvičený, jakoby tenhle styl ze Super Meat Boy. Ne, cože, hej, já jsem se zase tak očakýho. Výborně. To bylo schválně. Cheater. Underdog, ty zatím ale já Chucky. Nejsem žádný underdog. Chucky je já si vezmu schody, schody Chucky jsou je moje, pod pes, prostě. Chucky je pod pes. Ty schody jo, já si tady dám ty schody, abych to mohl přeskočit. Hej, cože. Hop, je. Yeah. Trampolínis, tak počkat, hop. Coin, ne, coin. Ne. Mám coin. Oh damn. Vídem boys. Ne, počkej, co děláte? Vídem boys. Aha, jsem cíli. Vídem boys, mám coinu aspoň. Jako, žádné body jsem nedostal, když jsem došel do toho cíle. Ne, ne? Když tam dojdem všichni, mě, tak ne, když tam dobře, dojdem tak všichni, tak já chci tady ne. Led jako Elsa z Frozen. Na co je ta kytka vůbec? Já nevím, na co je kytka. Tak ten led mi hodně pomohl tady, ovšem. Přemýšlím. Hele, rád bych se zeptal, jak to, že nás Chucky může porážet kůře. Já to furt jako nechápu. To vůbec nevím. No dobře, tak jsem to zase posral. Proč tam dal ten osnatej drát, to nejde přeskočit. Jak jsi to přeskočil? Oli Meister je dole. Nice. No winners. Všichni ví, že jsem winner já, ale jenom to nechcou přiznat. Já si vezmu coin. Lepidlo. Já taky coin. A teď vám ukážu něco hustýho, z čeho se vám otočí čepice. Teď sledujte, jo. Teď sledujte, ukaž, kam se... Ukaž to. No, já už jsem to tam položil, teď uvidíte, co se bude stanout. Hej, já se na to prostě už vyseru. Co to? Mě to odstřelilo, ta kytka mlátí. Mlátí, no, tak aspoň už víme, na co je. Tak já si mám osnatej drát, protože proč ne? Tak jo, tak to dej sem. Takže osnatej drát, dám ho třeba... Třeba sem, protože tady to je moc easy. Kdyby tam náhodou se někomu zachtělo jít hořejškem. Je! Yeah. Tak počkej. Ta kytka... Okej, okay, no tak jdu do KFCčka, jsem slyšel.
Já se na to už můžu totálně... Vždycky, když cípnu na tom, tak cípnu i já, ty vole. Už promiň, můžu... tak já už nebudu umírat, Oli. Ne, dobrý, můžeš. Ty kola zbývají, OK. Tady to si vem. Tady to sem. Tak a teď měl bych se teda tak, ať se tam dostanu i já, svině. Co? Jo, to bys měl asi. Tak počkej, já si to dám takhle sem. Já zkusím třeba tohle. Co to jako děláš, Tome? Nevím, tak jako prostě... Jako myslíš o sobě? Prostě jenom tak jsem to tam jakože dal, jenom jako víš co. Jen tak, aby se neřekl... Olis fin? Já jsem tak špatnej. Ne, tak nic, jdu do Kauflandu na Olis fin. Výborně. Bombička, solo, jak svině. Ou, ty kráso, Oli mě dohnal skoro. Ale bacha na mě, já vás doháním, nebojte se. Hele, let, ten asi bude klouzat, co? Ok, něco jsem si vzal, co to je? Tak to půjde třeba sem. Jo, ty jsi vzal osnatý drát, výborně. Tady je čas se začít soustředit! Ne, to si děláš prdel. Jo. Ty kráso, tak tohle je ultra... Cože? Jak jsi to udělal, Oli? Jak jsi to udělal? Oli, ne... Spadni. Jo! Ty vole, to ne. To ne. Co mi? Já jsem vyhrál, jenom. No ale malem jsem tě měl. Čaky nás dohání, tyjo, ale musíme se začít snažit. Měli byste se snažit, protože prof... Já vám dám náskok, jo, teď jsme si to jako zkusili. Ok, dáme si druhou mapu. A teď už vás nebudu šetřit. Dáme si druhou mapu. Tady končí veškerá legrace. Takže okay, já si vemu dřevo. Toto. Nevím, co jsem si to vzal. Já jsem si vzal jenom dřevo, prostě basic shit. Tak to bude třeba ne, ten tady. Portál... Ten portál je úplně strašně dementní věc. Jo. Ty jo. Počkejte, jak je možný, že takhle primitivní kolo si prostě podělá? Chucky je na tohle fakt profesionál, nebojte, já mu tam dám něco, co mu to ulehčí. Vy jste zlý na mě, já jsem věděl, že se s váma nemám bavit. Tak. Tak, opatrně. Aha, nejsem první. Výborně. Fuck. Tady stejně jako když tam dojdem všichni, tak se nic neděje, no. Božu, a nemohlo by mi to dát body třeba, jakože jsem to dokončil jenom? Mý body, ézy. Protože seš Chucky prostě. No přesně jako. A já tam udělám třeba něco takového. Nevím, proč jsem to udělal. Kamu, hej, co to tam je? Co to je? Nevím, aha. Ale určitě mi to pomůže. No tak nic. Tak jsem mrtvej, no. A tak jsem se snažil. Oli, prosím, spadni dolů, ať nemáš body. Děkuji moc. To jsem přesně nechtěl. Ach bože. Tohle je docela sebevražda, to sem dát, takže to sem dám. Jenom nevím kam. Takhle třeba. Počkej, ono to může i otáčet. Aha, to jsem trošku nedomyslel. Teď se tam nebo... ono se to asi nedá udělat teď. Chcete vidět, že se to udělat dá? No tak ne. Vemte bombu, jestli tam nějaká bude teďka, protože já jsem to podělal. Jo. No jak jinak, že? Já aha. Jsem jí vzal. Tak já to oddělám zase, protože to jsem fakt podělal. Já jsem to ale oddělal celý, aha, to jsem nechtěl. A to nad náma tady to? No to nevím. Jo. Oh. Ne, jak jsem se toho mohl dotknout? Já jsem nice. Postižený. Sakra, já jsem tam úplně zazmatkoval. Nice. Díky Joši, díky za body. Vůbec není záč, já jsem se snažil. Oh, damn. Na mých pastích jste umřeli, Joši, jo, takhle. Tak fajn, tak já si vám třeba tohle, vůbec nevím, já co jsem to vzal. Já vás tady všechny zmláčí. Co to je? Já ani nevím, co jsem to vzal. Já jsem vzal kojnisko. Kojnisko, tak já to dám třeba sem, protože nevím, co to dělá. Ne, tu kytku, proč? Kdo to udělal? Já ne. On si nezaslouží žít, ten kdo to udělal. Do psí říčky? Pojď, Chucky, to dáš, já ti věřím, Chucky. Ty to zvládneš. Do prčit, zabil jsem se vlastní pastí. Až rozsekalo ti to hlavu. Ajaj. Bombisko vemu. A oddělám něco, co mě tady štve, takže třeba tu kytku, protože to je fakt cancer. A tady to jako nedáme, jo? No tak fajn, tak to bude tady. Ne, tak to musíš to otočit, tady. Musíš to otočit, aby to bylo na stropě. To bude tady, protože tam určitě chcete skákat. To vám... Coin. Já chci coin. Oh, já jsem umřel. Ne, Oli to teďka dokončí i s coinem. Já jsem umřel jako první, já jsem fakt dobrý, ty jo. Ježiš, já jsem se zase zabil tou svojí pilou, to není možné. Jo, i s coinem. Nice. I s coinem. Oh shit, to si děláš srandu. To ne. Počkej. Jsou tady další mapy? Počkej, tady je otazník nějaký. Je tu otazník, tak jdem tam, jdem do otazníku. Proč tu máme? Ah.
něco novýho asi. Aha. Ale nějaký bonusy. Nějaký bonusy, tak já tam dám nějakou platformičku, aby jsme se tam dostali k ním. I když stejně asi to nejde dokončit, ten level bych řekl. No počkat, tak já se budu soustředit na to, abych se třeba někam dostal. Fakt jsem slítnul. Ej. Fuck. Otevřel jsem nám novou mapu, hoši, otevřel jsem nám novou mapu. Já chci ten coin, já chci hodně ten coin. Ne, já jsem šašek. Proč vůbec hrajem takové hry, do prdele? Chucky, pojď, já ti věřím. Tak počkej, tady se to... Jo. Dobře, tak nic. Ach jo. Ale víte, hoši, co to znamená tohle, že? Co? Jsi vyhrál, ale já jsem vyhrál dvakrát, víš co, kámo, takže... Gratuluju Tomovi a Olimu, výborně, vyhráli jste, výborně, jste nejlepší, gratuluju. Okej, okay, odemkli se nám nový mapy, takže jdem třeba na Old Mansion. Uhu. Já myslím, že tohle je ta moje mapa. Starý tohle, mansion. Tohle je to, kde nám Chucky ukáže, začne toho kůň. Loket. Přesně tak, moje konína vám to ukáže. Tak já se vezmu tady. Zvolte si překážky, třeba, počkej, začínáme tady, okej, tak já to dám třeba sem, takhle basic prostě. Počkej, kde začínáme, abych si tam mohl hodit dole, schodečky? Dole. Tak já si tady hodím schodeček, abych se tam aspoň dostal. A jo, to je pravda, tyjo, kdyby se tam nedal, tak se tam možná to vůbec ne... To ten kůň zas dělá, proč začal dělat nějaký kůň? Proč jsem si myslel, že hraju za toho mývala, já jsem celou dobu ovládal jinou postavu. Hoši, já jsem by... Cože? To bylo první kolo. Já vůbec nevím, jak jsem umřel, nevím, jak se mi to povedlo. Jak jsem umřel? Já jsem racon, vy nejste racon. Tak já co jsi to tam... zmáčkl, Chucky? Výtah? Aha, ty jsi zavolal výtah. Jo, tak pán potřebuje výtah. Víš, že mě to tam rozmáčkne. To ti tam rozmáčkne. Doříč. Počkej, tak. Kamu to jak teďka dáme? Ne, dobrý. Co jsi to udělal? Tak, kdo to jsem... udělal? Výborně, Chucky, teďka co máme asi tak podle tebe výtah, dělat? Výtah, je tady výtah, hoši. Jo, výtah, okej, okay, no, tak ale fajn. Ten nás rozvejkne na cíl. Oh shit. Check it out. Jak je tohle možné prostě? Zase všichni tři jak jsme skapali. Jak jsem se mohl nechat rozmáčknout výtahem, který přijížděl? Hej, teďka to takže, nedáme, ale. Teď opatrně, tak, teď musím vyskočit sem, tak. Teď sem, ne! Ano. Ne. Kdo to, aha, úplně to jsem ta stejná dál, smrt, že? Jo. Úplně stejná smrt. No, Oli se tak, projede výtahem, dobře. Tak to chci vidět teda. Show me your skills. Ne. Ne. Počkej, jo, dá se to udělat. Okej. Okay, cože? Jo, já, mám body. Jak to, že... A jo, Chucky má úplně první bod za celý video. Mám body, kluci. Už jsem ve hře. I'm back in the game, bitches. Počkej, co to tam, kdo to tam dal? Já. Tak dobře, já tam dám pod to kolo. Tak jo, teď vám ukážu, jak se to hraje tady u nás, jo? Zavolajte si výtah. Okej, okay, tak to chci vidět, počkej. Fuck. Počkej, teď jsem last man in the game. Mhm. Co to bylo? Co to? Oh shit. What the fuck, tak jezdíte tak sekl, čeky, že on prostě proletěl blokem. Co to bylo, že? On se tam... pozor, mám další body, díky Oli. Ty jo, dobře, oh, dobře. Ale tak co tu bomba, máme? Já bych nám to tady odpráskl všechno. Čeky, prostě... úplně ty jo. By nás odpráskl všechny a zabil nejradši. Vůbec nevím, kam to dát. Je to bude dát. Těžký strašně. No, je to udělali, těžší. Joši. Je to těžší a těžší, no. Vůbec no netuším. A pak já to, jak to mám, jak to udělat, jo? Je. Chucky, pojď to dáme. Teď jsme jediný přeživší. Au. Jo, ty jsi na mě zavolal výtah. Co si to tady zkoušíš na mě jako? Je. Tome, chcípni. Au, co řek? Ne. Znovu, počkej. Chci, aby si chcíp, Tome. Chci, aby s tebou udělali kůže na paprice. Teď uvidíte ty ult... Teď Chucky ukáže, se... co je doopravdy v něm. Teď Chucky nám to všem předvede. Jak se skrčil. Tak znovu. A teď opatrně. Jo, dívejte se a učte se, jo, kluci. Dámy a pánové, držte Chucky u palce teďka za televizními obrazovkama. Za televizními držte obrazovkama? Čekým. Hlasujte na... Dobře, teď... Shift, teď. Drž shift a ska... Posílejte DMS mezera kuře. Tak. Já jsem se zabil o vlastní past. Ale už jsem byl tak blízko, to ne. Dobrý, pohodě, nikdo to nedal, takže... Furt můžu ještě vyhrát. Tohle je zatím nejtěžší, co jsme si vyrobili tady, tyjo. Bomba, furt, bomba. Furt jsem ještě in the game. Tak co mě tady štve? Co mě tady nejvíc štve? Okay, co to je? Tohle to odpálím celý tady. Jsem to zrušil úplně. Opatrně. Já jsem hodné kuřátko. Jsem se podíval na sebe. Ho, ho, ho.
Počkej, ono mě to rozmixuje, když si stoupnu pod to, že jo? Jak jsem slyšel jenom, jak to křuplo. Počkej, ale co teď? Chucky, ty jsi to sem položil, takže se to nedá udělat. No právě. Oh, oh! Fuck. Pojď, pojď, pojď. Oh! Vídem, boys. OK. Tak fajn. Ne, můj kajn. Oli mají stres. Jak si tam proto běží úplně ty. Hej, aha, tady je osnatý dráha. Kdo tady na mě zavolal ten výtah? Vy mě chcete asi odparasknout, že? Huh. Ne! No, jo, já to vyhrál taky. Já to vyhrál taky. Já jsem dostal body. Máme rozstřel. OK. Dobře, myslím, že to bude jednodušší. Oni mě zabili ty ostatní dráty. Ne, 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 ne. Dobrý, dobrý, žiju, žiju. Opatrně, opatrně, nic neuspěchat. Tak znova. Deathmatch. Tak teď to máte lepší, teď tam nejsem já, že jo, ten největší skill. Já jsem si... Co? Já jsem... Jak to? Co to? To neplatí? Já jsem to udělal i předtím, ale víš, že tam já jsem se takhle mega zkrátil. Cože vrtule? Dobrý. Vídem boys. Jo, prej, ať podržím Bčko, abych se vzdal, to jo, to jo. No měli byste, jste fakt lami jako. Vůbec tam to nejde, ty takové hry, vůbec prostě, to není pro vás takové hry. Počkej, počkej, počkej. Chcípni. Počkej. Umři, Tome, tam ti umři. Huh. Oh. A kdo vyhrál, hoši, kdo vyhrál? Ultimátní chicken. Takže tohle bude z tohohle videa teda všechno, pokud se vám video líbilo, určitě nezapomeňte dát like, pokud jste nový, taky odběr. Koukněte do popisku videa, máte tam kanály kluků. Pokud chcete další díly, napište to rozhodně do komentářů, bude mě to hodně zajímat. Příště vyhraju já, jo? Takže nebojte se. My se uvidíme každopádně zase příště a zatím, čus! Čau, čau! Čau!